Elan Ripstick Tour 88. Je skalpová univerzálka sportovního střihu. Testujeme ji v délce 177 cm se středem 88 mm a máme ji osazenou vázáním ATK Rider 12. Všechny modely s označením Ripstick profitují z továrních technologií, které jsou osvědčené a vyzkoušené u sjezdovkových modelů. V této souvislosti musíme hlavně zmínit dřevěné jádro, klasické pevné bočnice a hlavně unikátní technologii Amphibio. Ta jednoduše řečeno rozlišuje levou a pravou lyži, respektive její vnitřní a vnější hranu, její tuhost a v případě skialpových lyží i velikost rokru ve špičce a v patě. Další z konstrukčních vychytávek je technologie Carbon Bridge, což je karbonový tunel umístěný nad jádrem lyže a podvrchní fólií, který je velmi pěkně designově přiznaný a hlavní funkce je pevnost a stabilita lyží při větších rychlostech a zároveň tlumí vibrace. Lyže jsou stavěné na maximální výkon při sjezdu a solidní a funkční poměr vlastností při chůzi do kopce. Shodou názoru našich testerů je fakt, že u lyží se těžko hledá limit při sjezdových vlastnostech. Stabilita, torzní pevnost i flexe jsou u tohoto modelu velmi dobře vyladěné. Vzhledem k šířce lyže ve špičce a celkové nosné ploše jsme nenalezli limit ani při jízdě v hlubším sněhu nebo v měkčích jarních podmínkách. Potrženo a sečteno, z kopce skvělá, do kopce příjemná a v pohodě.